mi sei potito. Ah! Jadu. Co? Ne, ale počkej. Stoj, stoj. Proč jsi sebral tu věštbu? Ťuk, na celo ťuk. A co znamená? To proto se svrátil, nebo... Jo, Bruno. Ťuk, na celo ťuk. Tu věštbu se nikdy neměla vidět. Ani nikdo jiný. Ale... Špetka soli. Cukr? Sana. Kolidrna. Počkat. Ty tady žiješ a látáš, co praskne? Tohle? Ne. Bojím se k ním jen přiblížit. Zednický práce tu dělá Hernando. A kdo je Hernando? Jsem Hernando a ničeho se nebojím. Vlastně jsem to já. Já říkával, můj dar je herectví. A já jsem Jorge, míchám mu Maltu. Jak dlouho tady vůbec už jsi? Nikdy si neodešel. No, já opustil věž, kde bylo, jak víš, až moc schodů a tady? He? Jsem hned u kuchyně. Plus zábava zdarma. Co máš ráda, co ráda? Řekni, sport? Soutěže! Telenovelas. Osud jim nikdy nepsal. Já to nechápu. No, ona je jeho teta, ale má amnézii, takže si nepamatuje, že je jeho teta. Asi chápeš, že ta jejich láska je tak trochu za hranou. Ne, já to nechápu, proč jsi odešel, ale neodešel. No, poněvadž hory obklopující Encanto jsou dost vysoký. A, jak už jsem řekl, je to jídlo zdarma a tak. Jo, vy máte rádi jídlo zdarma, že jo? No, jsou pořád jsou hladoví. Jsi velmi spotřená. Čau. Čo? Ne, počkej. Au! Proč jsi zobral tu víziu? Kop, na dřevo. Čo to znamená? To preto si sa vrátil, alebo... Tio Bruno... Klop, na drevo. Tu víziu si nikdy nemala vidieť. Ty ani Nik. Ale... Trochu soli. Cukor? Sana. Kuliterana. Počkať. Ty si tu opravoval? Všetky tie praskliny? O to? Nie. K tým veciam sa bojím, čo i len priblížiť. Všetky tie opravy robí Hernando. To je Hernando. Ja som Hernando a nebojím sa ničoho. Vlastne som to ja. Vravel som, môj skutočný dar je herectvo. Som Jorge, ja škárujem. Ako dlho si tu? Vzadu. Nikdy si neodišiel. No, Ja opustil som svoju vežu, čo bolo, veď vieš, dosť veľa schodov. A tuto? Hej, hneď pri kuchyni. Plus bezplatná zábava. Tak čo máš rada? Máš rada šport? Súťaže? Telenovely? Láska im nebola súdená. Ja to nechápem. Lebo je jeho teta a má amnéziu, čiže si nepamätá, že je jeho teta. Takže vieš, ako je to taká dosť zakázaná. Ale ja nechápem. Prečo si nás opustil, ale neodišiel?
No, nuž pretože. Veď vieš, tie hory okolo Encanta sú dosť vysoké a, ako som povedal, jedlo zdarma a všetko. Hej, vy krpci, vy ľúbite jedlo zdarma, všakže sú stále sústavične hladní. Nikdy...